Domov důchodců v Ústí nad Orlicí zažil neobvyklou premiéru. Zdejší divadelní spolek Radost si připravil hru Mrazík na motivy stejnojmenné pohádky z roku 1964. Kromě desítek diváků hře přihlíželi i italský televizní štáb. Italové v průběhu představení natáčeli materiál do připravovaného dokumentárního filmu o péči o osoby s Alzheimerovou chorobou. Uživatelé domova, kteří si Mrazíka připravili ve spolupráci s personálem, stvárnili celou řadu rolí. V průběhu děje se na jevišti objevily všechny známé postavy. Ivan, Nastěnka, Marfuša, ale i mnoho dalších. Já hraju vypravěčku, babičku vypravěčku. Mám to napsaný, máme napsaný scénář. Každá víme, kdy máme vystupovat, jsme dvě na to. Režisérce představení, která filmového Mrazíka kvůli nastudování prý viděla 30krát, zabralo psaní scénáře celý měsíc. Nacvičujeme přibližně půl roku, scházíme se každý týden, vždycky jednou týdně na hodinu a půl přibližně, sjedeme celou hru, projdeme texty a vlastně za vším tím ještě stojí příprava na oddělení, kdy v rámci výtvarných hodinek jsme malovali kulisy, vyráběli kostýmy. Jídelna domova, která se pro tentokrát změnila v improvizované divadlo, byla zcela zaplněna diváky. Ta zima je dlouhá, nedá se moc chodit ven, když je škaredě, tak aby jsme měli nějakou aktivitu pro uživatele, vlastně, na které by se mohli zapojit a zároveň i vlastně představení pro ty ostatní, tak vznikl domovský spolek, který pak naši uživatelé pojmenovali Radost. Necelou hodinu trvající pohádku ocenili diváci dlouhým potleskem.